Chladné počasí neodradilo od dobrých výkonů nadšené fotbalisty do deseti let, kteří se utkali o postup do velkého finále EON Junior Cupu. Zvláště semifinálové zápasy nejlepších čtyř družstev byly pěknou fotbalovou podívanou. První místo a postup nakonec získali hráči SFK Elko Holešov, ti porazili TJ Sokol Čechovice. Z vítězného týmu vzešel i nejlepší střelec turnaje Filip Jura. Nejlepším hráčem turnaje se stal Jáchym Šíp z FK Bystřice pod Hostýnem a spolu s titulem získal týdenní pobyt ve fotbalové škole Petra Čecha. Nejlepšího brankáře turnaje Martina Chudě z FK Bystřice pod Hostýnem potrápili hráči vítězného týmu. A jaký byl podle tebe pro tebe nejtěžší zápas? To s tím A kolik jsi tam pustil gólů? Já už nevím. Dodal Martin Chuděj, jehož fotbalovými vzory nejsou překvapivě brankáři, ale hráči spole, třeba Tomáš Rosický. I v Kroměříži došlo na hlasování o nejférovějšího hráče turnaje pomocí bílé karty Fairplay. Vítězem u rozočích a publika se stal Prokop Ohlídal z téje Sokol Čechovice, u kterého ocenili jeho celkově sympatické vystupování a čestnou hru. Velkým fotbalovým tahákem byl speciální host EON Junior Cupu v Kroměříži Michal Vepřek z SK Sigma Olomouc. Hráč, který jediným gólem zápasu rozhodl letošní finále poháru FAČR a. A. a tak díky jeho trefě Olomouc porazila pražskou Spartu. Michal si užíval náležité popularity i v Kroměříži. To bylo znát i na závěrečné autogramiádě. O jeho kartičku s podpisem byl obrovský zájem. Ve frontě čekali malí hráči i fanoušci, kteří se rozhodně celý den neměli čas nudit. Byly pro ně připraveny dovednostní fotbalové disciplíny, skákací fotbalový míč a pro ty nejaktivnější další ročník EON rodinných turnajů, kterého se mohl zúčastnit každý člen široké rodiny. Na fanoušky unavené hrou s míčem čekaly elektrické koloběžky, Segway a elektromobil Smart Ed, kterým mohli vyrazit i do ulic kromě Říže.